tebe to išlo? No lebo si vypol a zapol. Dick tam hore! Kde? Dick! Čo to je? Toto čo? Ty, nevidíš? To nie sme my. My stojíme, Dick. Jebe ti? Počkaj, teraz to stojí. Ďakujem, Slovakia. To čo? Však to je 2 metre vo výške. Porá, zmizlo! Co se děje? Ty kokos. Ty si nevidel? Však to bolo až hore, Pavlík, na strope. Po levní straně to bylo. Po levní straně, ne? Hej. Povedal som, že koľko ste tu, toľkokrát buchni. A buchlo 5 razy. 6. Či 6. Pro 6krát. Neviem. To blbost. 6krát znamená místo. No? To není dobrý. Zeptej se ještě jednou, jestli potvrdí těch 6 ráno. Čo? Zeptej se ho ještě jednou, jestli potvrdí stejně počet. Je. Prosím ťa, Dick, kúkaj hore, kúkaj až hore na záruku. Jebe ti to. No čo to je, do piči? Dick! To čo je? Hej, Pane Bože. nemáme svetlo, lebo nemáme svetlo, chlapci. Jak to, že nemáte se? To nás chval, kúkaj, Dick, čo robí, keď nie je svetlo. Vidím, Dick. Viděl jsem. Jebe ti? Máš to, nebo co? Nie. Pane Bože, môj zlatý. Koľký ste tu? Tak toľko raz buchni. Poď. Mamo. Kolik bouchnul? 6. 6? To znamená, že jsou 3 oni. 6krát buchol. Tedy vy jste 3 a oni 3. Dick zase. Dick, Vidím. A to je tam, v tej miestnosti. Áno, kde sme zachytili. Ale ta místnost má být přeci posvěcená. Ale to už upratali.